kteří z nebe zhlíží. Tak nám držte palečky, ať jsou aspoň 4. Budeme se ale snažit, nechceme to víckrát zažít. Český snad už umíme, když do pravopisu čumíme. Homer, Amos, Seifert, Čapek, na čele pár vypocených kapek. Pak tu máme STTčko, to si radši pustím Péčko. Avšak my se učíme a naručením brečíme. Jak nejde nám to do hlavy, až z toho máme obavy. Anglina či matika, mluvení či logika. Nikdo ani slyšet nechce, jak všechno se dá zvorat lehce. K tomu všemu ještě stavba stroje, znalosti čerpáme z našeho zdroje. Zdroje však nejsou hlavy naše, v hlavách máme jen spoustu kaše. Prosím, potlesk!